Rychlost. Já jsem rychlost. Jeden vítěz, 19 loserů. Loser žeru k snídani. Snídaně? Mohl bych se nasnídat. Je něco menšího. Ne. Soustřed se. Rychlost. Čau. Nejrychlejší. Rychle a zběsilej. Já jsem Blesk. Jo, Blesk je ready. Zdravím všechny fanoušky Grid Racing League dalšího závodu Academy ligy. Dneska nás čeká nás Katar, pokud se nepletu. Což je vlastně nová trať. Nikdy v historii Academy ligy jsme tady nejeli. Jsem na to hodně zdravý, co ty, Kubo? Ahoj Krištofe, taky zdravím všechny naše fanoušky, kteří už tady pravidelně jsou skoro každé pondělí. Katar patří mezi moje nejoblíbenější tratě, vzhledem k tomu, že je hodně rychlá, ale pro závod by to nemuselo být úplně zase tak pozitivní, protože vlastně jediná předjížděcí možnost je do první zatáčky přes DRS-ko a to je tak asi všechno. Takže uvidíme, jak se s tím jezdci akademiky poperou, ta kvalifikace bude rozhodně velmi důležitá. Stejně tak jako tady potřeba si dát pozor na jakože zatěžování pneumatik, protože ta degradace je tady velmi velká. Tak uvidíme, jak se s tím naši jezdci poperou a můžeme podle mě se přesunout rovnou do tvé jedničky, kde už nám určitě pár jezdců vyjelo, já jsem teďka tam ze hry, ale už tady máme na trati Tomáše Apatiku a stejně tak jako Davida Hillera. Dneska místo Jana Andráše nám tady koukám jde Martin Prokop za Ferrari. Že to je jedna rezerva. 1 nám tady pár rezerv. Ještě se schání poslední 20. jezdec. K Vojtěchu Řivnáčovi. Katar asi nepatří mezi oblíbené tratě našich jezdců, vzhledem k tomu, že jsme... Vzhledem k tomu, že jeden těsně před závodem řekl, že nepojede. Tak před závodem jsme se dozvěděli, že nepojede. Tomáš Seplecha, Jan Ondráš, Sikora a ještě jeden podle mě, 4 jezdci to zrušili. Tak to je pozitivní, ale tak jako na to, že to zrušili 4 jezdci těsně před závodem, tak máme tady 19, to je podle mě celkem úspěšný. A 20. je na cestě, pokud se nepletu, ještě ho tady... 261 účet peníze na cestě. Každopádně David Hiller jako z prvních jezdců nám vyjíždí do svého rychlého pokusu. Tak se na něj můžeme podívat. Přepínám na něj. Ferrari má s sebou takovou sezónu průměrných výsledků. Můžeme si vzpomenout na to... legendární už 1-2 v Bahrajnu pro Ferrari, Jan Ondráš vyhrál, David Hiller byl druhý. Ale to jsou časy, které už jsou dávno za námi a od té doby je to pro Ferrari katastrofa za katastrofou. Občas se tam nějaká ten dobrý výsledek vyskytne, ale no, nebyla to úplně ideální sezóna, vzhledem k tomu, že zbývají už pouze 3 závody do konce sezóny, tak možná by tady nám David Hiller mohl ukázat nějaký dobrý výsledek. Zatím to kolo nevypadá úplně ideálně, ty průjezdy jsou takové nic moc. Teďka očeká ten hodně rychlý třetí sektor, vlastně každá zatáčka je prakticky na plný plyn až na jednu. Kde jenom trochu liftnete, tady jsem krásně jeden z Williamsů vyhnul. Krásné průjezdy od Davida Hillera, teďka jenom sundat nohu z plynu, trefí to tady na tu levou zatáčku a teďka rovnou do poslední zatáčky, která vypadá, že bude pomalá, ale ona se tak jako otevírá, takže ve skutečnosti ji projíždíte celkem rychle. Ideální kolo je taky 1.20, 1.19 a David Hiller zajíždí 1.20, 1.9, no to není úplně ideální kolo. Já si myslím, že od Jakuba Janovského, že bychom mohli vidět tady nějaké nízké dvacítky. Zatím Daniel Dostálek poráží Davida Hillera. A Tomáš Apatika jde. Jaromír Špaček na 4. místě, protože Tomáš Apatika se posunul na první místo.
6 desetin před Davidem Millerem, takže tam je velký ten rozestup. Co já nemčík? Máme jako dalšího. Já nemčík nám dojíždí, jde na páté místo. Za ním hned dojíždí Martin Prokop. Martin Prokop se posouvá na páté místo odráží. Já na něm čekal na šesté místo a teďka projíždí cílem Vojtěch Švejnoha. Jezdec Aston Martinu se posouvá na páté místo. A ty časy nejsou úplně ideální, 1.22.3, to je pomalé i na kvé jedničku. Další Marek Ivánek, ale... to bude jasné, osmé místo v tenhle moment. Ano, je to tak. Hezký stav, hezký stav. Ne, samozřejmě. Nesmíme to brát vážně, tady... Už v pohodě, asi. Teď se tam... Zajímavě uhýbal Branislav Fekeč Alexandru Bomskému. To otevřelo něco, nechtěl na druhém monitoru, nevadí. Něco se otevřelo, to si dokážu představit, co to bylo. Myslím, že se tam přišlo vanit. Já bych se klidně dodíval na to kolo Alexandra Bomského, který nám tak skvěle nadaboval Bleska McQueena, tak... Rychlost, já jsem rychlost. Mě teď došlo, že... Alexander Bomský rozhodně rychlost není, takže tam se ten tam úplně nehodil. Mně došlo, že jsem teď dal jako do obecka vlastně špatnou verzi toho, že mám lepší, ale... Víš, já prostě potom znova před závodem. Je to tak, ale tam je změněný jenom jeden font, tak... Každopádně, Alexander Bomský, náš Bless McQueen z Vyše, bude dojíždět své rychlé kolo. Uvidíme, co to bude, jestli to bude 11. místo. A nakonec jsem ho podcenil, posouval. Tak možná rychlost místo. Tam trochu bude, ale zatím to, jako... No, 22.0 to by si zvládnul zajet i ty, a to je co říct. Já nevím, kdo v Mexiku nedojel ani 6 kol. Jo, dobrý, no, tak pod ženou zpátky zapínám lineu. Jak zapínáš lineu? Já to nezvládám bez toho. To zvládneš. Zrovna Jedi je v klidu, bez liny. To je i Mexiko. V Jedahu nemáš kam jinam jet. No to právě, no. Tam buď jedeš po lajně bez dí nebo se zdí. Ale já to jebu, jestli se vypne na příští sezónu lajna, tak prostě se vymluvím na maturitu jako Henry Wittboch. Zajímavá strategie. Každopádně, Jakub Janovský lídr šampionátu už je v outlapu. Blíží se na konec druhého sektoru a na něj bych se rozhodně podíval, protože si myslím, že jeho horké kolo, jak bychom mohli říct, bude rozhodně lepší než ty dosavadní. Láďa Křiklan mezi tím zajel třetí nejrychlejší čas, desetinku celou od svého týmového kolegy, takže tam Mercedesy jsou celkově, mi přijde v kvalifikaci celou sezónu hodně vyrovnané. Častem Tamáš a Patika má nějakou tu světlou chvilku. Ale jako Pěnovský jezdec Williamsu prozatím měl lídr šampionátu, no vlastně už definitivní výherce, ono už asi moc šancí nebude. Tak nám najíždí do rychlého pokusu. A můžeme si tak aspoň projet to jeho rychlé kolo a popsat si tu trať. Jakovej track guy, tady se brzdí těsně před 50, rychlý průjezd tou druhou zatáčkou, kdy to jenom hodíte na tu levou stranu. To nebyl úplně rychlý průjezd od Jakuba Janovského, ale myslím si, že to bude jenom bezpečně v kvěrůzce. Jenom já tě přeruším ještě, že já mi psal, měl bych mít posledního. Takže není problém. A můžeš pokračovat. A Jakub Janovský tady v těch esíčkách, nebo si to měl říkat esíčko, nevyužil úplně všechny limity ty tratě. Zatím to nevypadá úplně to, co bych od Jakuba Janovského očekával. Každopádně tady asi moje nejoblíbenější zatáčka na okruhu, jak se takhle utahuje, ten výjezd je velmi důležitý, to máš spousta, by mohl vzpomínat na závod mainu. Ta zatáčka. Tam udělal výlet do štěrku. Ano, takzvaně kam měl spousta. Tyve, mohli bychom začít přidávat něco zpátky na ten Instagram můj? Jo, tam... Třeba od Portugalska tam není žádný post. Tak, stane se. Nevadí, každopádně Jakub Janovský už se blíží do předposlední zatáčky. Opět ne úplně ideální průjezd, ale myslím si, že i tak to bude nejrychlejší čas. Nevyužívá prostě ty limity trati ani na rájezdu, nenajíždí za ty obrubínky.
ale nechci tady úplně jako hejtovat, že jo? A už mu dokonce došlo i ERS-ko, takže nezná ty týčky, kde to vypíná tu baterku, ale i tak je to 20,9, což je... Počkat, to je docela dobrý gol na to, že jsem mu takhle... Na to, že jsem mu takhle sčítoval. Ale tak co, ještě když se vrátíme k tomu tvojemu Instagramu. Tak co tvůj Instagram, ale co ten náš TikTok, to jsme udělali? No, ale tak jako, já mám spoustu videí, co bychom tam mohli dát. Jo, to máme podle mě všichni. Ale když jsme tak u toho TikToku, tě nezapomeňte sledovat naše všechny sociální sítě. Dobrý plak. Oslý mustek jako krávo. A teď jsem viděl, byl svědkem Katu v přímém přenosu. Od Vojtěch Řivnáče, samozřejmě TikTok, všude jsme jako Grid Racing League, pokud se napletu. TikTok, Instagram, Twitter. Facebook. Na Twitteru jsme Girl eSport, podle mě. To je pravda vlastně, no. Pokud nám ještě nezabanovali znovu. Samozřejmě, pokud byste se chtěli připojit na náš Discord server, všechno máte tady v popisku kanálu. Mohli bychom možná i shoutoutnout Marka a Cradla. Na Virtual GP. Samozřejmě, ne? Jedou za Ice King Team. Ano, Virtual GP, což je taková iRacing, hodně vysoce postavená liga v České republice. No, níž postavená než naše, no, ale... No, víc, no, na naší ligu nic nemáš, jo. Ale naši dva jezdci, Marko Gurčík, který jezdí v mainu za McLaren, a Daniel Cradle, je takovej božtý jezdec, co se týče formulí, ale v ostatních věcech mu to celkem jde. Tak právě pojedou už tohle úterý první závod z Bathurstu za Ice King F1 tým, nebo F1 tým, to asi úplně ne, ale Ice King tým. A mám tu formuli všude. Teda kromě Marka Gurčíka ten nepojede první závod. Počkat, co, ten nepojede? Ne. Pojede místo něj Halady. Další odchovanec gridu. To je pravda. A rezervní jezdec Aston Martin, nebo co to je, on je takový ten testovací jezdec za Aston Martin v e-sportu. Já se to nevyznám úplně, takže... Takže takovej náš odchovanec tady pojede místo Marka. Prostě gridová stopa takhle. Je to všude. Já si občas říkám, proč tam třeba nejsem já. Možná kdybych na to tak nesral, tak... Je to tak, no. Příští sezónu tam půjdu, místo Marka. Začnu trénovat na iRacingu. No, každopádně, tak jsme trochu odbočili od té kvalifikace. Tak přece ještě máme hromadu času, že jo, není... Vojtěch Švejnoha, mezi tím v rychlém pokusu stahuje dvě a něco desetinek, ale teďka ten průjezd se mu absolutně nepovedl. Ale budem zase celkem dobrý výjezd, tak uvidíme, kolik času tam právě ztratí. Ta zatáčka tam je hodně zrádná. Je. A ztratil dost. Musím uznat. Je dvě desetinové ztrátě v tenhle moment. Takže... Tam ty brzdy jsou hodně zrádné, vy tam jako vlastně brzdíte. Vy si chcete najet co nejvíc doprava, ale zároveň ta zatáčka vede doleva, takže vy brzdíte pod pravým úhlem a zároveň zatáčíte doleva, no je to hodně složitá zatáčka, proto ji taky moc nemusím, ale když se povede, tak je to celkem satisfying. Každopádně Vojtěch Švejnoha zatím 13. místo, je v té zóně ohrožení. Podskočil na 12. Posouvá se pouze na 12. místo. A co jeho týmu kolega? Pořád tam je v risku toho, že vypadne. Tomáš Dík zatím 19. bez žádného zajetého kola a posouvá se na druhé místo. Tomáš Dík velmi dobrý čas, ztrácí 3 desetiny na Jakuba Janovského. Necelé 3 desetiny. Možná bych rovnou pokračoval a podíval se na celé kolo Vojtěcha Řivnáče. Který je přece jen taky pořád bez času. Zdím, co jeho týmový kolega zapl roleplay v GTAčku. Který vyskočil upozornění na týmu. Tak. Možná bych se podíval na Jaromíra Špačka, který je 14. Je tam také v té zóně ohrožení stejně jako Vojtěch Švejnoha. A Branislav Fekeč. Chybí mu tam taková ta desetinka na Vojtěcha Švejnohu. Úplně jsem si nevšiml, kolik času stahoval, ale zatím ty průjezdy nevypadají vůbec špatně. Jaromír Špaček jde hodně na hraně a dokonce jel až za hranou a přijel traťové limity. Tak a bohužel... Zpátky. No. Na koho jdu zpátky? Na Vojtěch Řivnáče. Na Vojtěch Řivnáče s tím 19. taky zatím nezel žádné kolo. Neozvěděl Jaromír Špačka, nepřijel traťové limity, teďka očeká poslední zatáčka. Ty průjezdy i tou poslední zatáčkou vypadaly trochu líp než od Jakuba Janovského, ale myslím si, že i tak tam
bude nějaká ta menší ztráta. Uvidíme, kam se jezdec Red Bullu posune. Přece jenom byl to lídr šampionátu, ale to už jsou dávné časy a je to pouze sedmé místo. Ale to by mu na ten postup mohlo stačit. Daniel Bršek, 19. Tak tento taky hodně riskuje, vzhledem k tomu, že tady na té trati je hodně jednoduché, protože ty traťové limity a myslím si, že uvidíme spoustu penalizací v závodě. Takový Alexander Bomský by tam mohl zajebat 27 sekund. Daniel Pršek tam možná bude trochu omezen Vojtěchem Hřivnáčem. Na blokování v kvalifikaci je hlavně důležitý, hlavně je v tom známý Daniel Pršek. To je pravda, no. I mole, ne? Mám pocit, že to tam trochu i nepovedlo jsem. No. A teď na to měl hodně blízko k té bílé čáře. Tam se toho nebál. Protože paní Daniel Pršek se mi trochu seká. To bude ten maďarský internet. Je to tak. Tak jo, tak vidím lehce trhavě. To prostě tam ještě nevymyslel jako lepší připojení. No, to, ale to ani nejde posoudit potom ty průjezdy, jak se to seká. Ještě páni. Já bych o tom neměl moc co říkat, on bydlí ode mě asi tak 3/4 hodiny, takže... Jsi takový takový napůl maďar. Takže paní, Pršek zatím 19. musí rozhodně zlepšit svoje kolo. Jeho týmový kolega zatím 16. a Daniel Pršek na 7. místo. To není úplně ideální kolo. 21.8. Rozhodně bych čekal víc. Vlastně míň, protože on potřebuje menší čas na to, aby byl výš, takže čekáš... jak to pojmeš? Čekáš u něj víc nebo míň? Počkej, já teď potřebuji pozvat... No to je jedno, já jsem filozof nějaký, nevím. Bych měl jít na filozofickou fakultu, ale myslel bych si sebou vzít AKáčko na obranu. Já potřebuji pozvat jednoho do lobby, ale nevím, jak se jmenuje. Ananas? Samozřejmě, počkej, ale jak se jmenuje ten, kdo má jet? Já už jsem to jaksi zapomněl. A proč nedělá Záhora admina dneska? Ten má dovolenou? Tak on je v práci, podle mě. Takže má dovolenou. Čekáte, já to tady myslím. Se nám bude blížit konec kvalifikace, teďka nám hodně jezdců vyjelo na trať, ten outlap. Takže se nám to pořadí ještě může hodně zamíkat. Budeme to bedlivě sledovat. Teda nevím, jak Krištof, ten se fláká. Já tady... Já tady. To je dobrý vyjádření. Ne, tak chláním... Všichni zatleskejte sekundárnímu komentátorovi Krištofovi Zelenkovi. Jak sekundárnímu? Sekundárnímu. Já klidně vypnu stream, že jo, co pak bude dělat ty? Nám hodně jezdců už přejelo tu cílovou čáru, Jan Němčík, zatím 10. místo. Bude dojíždět své rychlé kolo, teďka to měl hodně blízko k těm traktivým limitům, nevím jestli Krištof stačí na přepínat kameru, podle toho co říkám. Ale Jan Němčík je podle mě jeden z jezdců, který to má jistější ten postup. To je rozhodně pravda, stejně tak jako Alexander Bomský, čemuž se divím. Tím dubbingem získal podle mě 2/10, jak si tam fandil. Přesně tak. Alexandr Bomský poráží svého týkového kolegu a 6. místo, tak to asi začnu dabovat taky. Martin Prokop vypustil své rychlé kolo, stejně tak jako Marek Ivánek, který je... A Vojtěch Švejnoha má invalid. Vojtěch Švejnoha má invalid, to znamená, že nepostupuje a to je velká škoda. Takže mezi nepostupující místo 5 jezdců máme jenom 4 jezdce, který vypadávají. A to je Vojtěch Švejnoha na Aston Martinu. Jaromír Špaček za Alpine, Branislav Fekeč 18. Počkej, není to jezdec mainu? Kdo? Fekeč. Možná jo. No tak tady se neukazuje main liga úplně v dobrým světle.
A už se nám napojil 20. jezdec, tak to brzo. Ondřej Macek končí na 19. místě a Sebastian CZ, kdo to je? Holiš se jmenuje. Holiš. Ale nevím, Sebastian proč nemá jméno. Asi Sebastian Holiš bych řekl. Sebastian Holiš ani nezajel žádný rychlý čas, takže bude startovat 20. do dnešního závodu. Ne, tak na grid Discordu má Vlastimil Holiš. Proč se jmenuje, no dobře. Já nevím. Prostě to bude Sebastian, takový jako ten zpěvák. Dobře, prostě. Budeme mu říkat Sebastian. Dobře, Sebastian. Tak. Počkej, jak je ta písnička? On toužil, kroužil, bylo to tak. Ale možná jako bylo oslavu pro Alexandra Bomského vím, co bych pustil. Znova to, okej. Okay. Vzhledem k tomu, no jo, pust to znova. Rychlost. Já jsem rychlost. Jeden vítěz, 19 loserů. Losery žeru k snídani. Snídaně? Mohl bych se nasnídat? Je něco menšího. Ne. Soustřed se. Rychlost. Čau. Nejrychlejší. Rychlej a zběsilej. Já jsem Blesk. Jo, Blesk je ready. Tak, a my jsme zpátky. Už se nám donačetlo asi loading, ano, je to tak, a jsme zpátky na trati. Že se vám líbilo to druhé intro. Je to stejné, co jsme pustili na začátku, ale to nevadí. Přesně tak, ale to byla oslava postupu Alexandra Bomského, je to tak? A jestli postoupí do kové trojky, tak to pustíme znova. A nebo i když nepostoupí, aby to bylo jako takový mým. Je to tak. A mezi nám vyjíždí hodně jezdců na trať. No. Jinak zdravíme komentátora main ligy. Tady. Ty je horší tu komentátoři, no. To tak. A Tomáš Apatika byl až jako druhý, ale dokonce jako třetí. To se úplně často nestává tohle. Jinak u nás poslouchá, tak zdravíme. David Hiller opět první na trati, stejně jako v kvě jedničce. Ta rychlost tam očividně byla, ale nemyslím si, že to bude úplně stačit na kvě trojku. Bude muset přidat. Tak dokonce i předjel Tomáš Apatika v outlapu. Tomáš Apatika si proto jde. Jinak já jsem ho tak lehce vyspovídal, když jel minulý závod jako rezervovat se mnou v mainu. A říkal, že prostě aspoň chvíli chce být první. No. Já mu v tom trochu rozumím, ale prostě je mi to zbytečné. Stejně bude první jen na 10 sekund, než dojede ten jezdec za ním. A Tomáš Apatika už nám zaujuje teda jeho rychlé kolo, tak si můžeme podívat. Teď si jeho pohledu. Teďka vezmi ty to rychlé kolo. Já? Takže tady jdeme na plný plyn, pod mostek se vejdeme, jak řekla slavná komentátorka v Talentu. Do první zatáčky brzíme, nevím kde, tak od oka prostě tady taky, tak o dva gíry dolů podle Tomáša Apatiky. Tady hodně ten obrubník lehce, rovný výjezd. Se nedá poslouchat. Já na tohle nejsem úplně expert tady. Využil těch limitů víc než právě Jakub Janovský v Q1. A tak je pravda, že Jakub Janovský tyhle předtím asi víc naklid, aby nedostal právě invalid. Že chtěl jen to jedno kolo. Přichází taková rovná, ale zároveň no, zatáčková trať. Část trati. No, každopádně.
Zatím ty průjezdy od Tomáše a Patiky vypadaly velmi solidně, teďka se řítí do třetího sektoru, opět všechny zatáčky na plný plyn, tady se musí katovat ta inside část, ale bacha na ty žluté sausage obrubinky, ten monopost dokáží hodně rozhodit, teďka jen o jeden gear dolů, jenom pustit nose clean, krásný průjezd až na limitech, a teďka se Tomáše Patika řítí do poslední zatáčky, o dva nebo o tři gear dolů, záleží na stylu jezdce. A teď bude první určitě, bude čáru první. A bude určitě první, 21-3, to není zase tak úplně skvělé kolo. David Hiller hnedka za ním, no hnedka, o 7 desetin, no. Můj kolega Tomáše Patiky Láďa Křiklan o 3 desetiny pomalejší než Tomáše Patika, Marek Ivánek zatím čtvrtý. Ztrácí desetin na Davida Hillera, jako další je tam Martin Prokop, rezerva za Jana Ondráše. Uvidíme, co ten z toho vymačká. A páté místo. Ztrácí 6 desetin na Marka Ivánka, to už je teda hodně velká ostuda. další nám tam jede... Tomáš Dědic, podle mě. Ano, ale Tomáš Dědic. Teď uvidíme, jak to projede on. Tuhle poslední část trati teď. Tam je hodně jednoduché to ztratit, tak před poslední zatáčce, i když se to nezdá. Tam to trochu skáče to auto a občas, když to netrefíte, tak vás to rozhodí až tak, že se roztočíte, tak to možná i uvidíme v závodě, jak ty auta jsou těžší, tak je to dost jednodušší. A Tomáš jít zde na druhé místo, desetina a 2000 od Tomáše Hapatiky. Já nemčím, máme zatím invalid. A další nám tam jede podle mě Daniel Dostálek v rychlém kole. Daniel Dostálek je z Alpínu. Taky podal předposlední zatáčku, míň na limitu, jak Tomáš Hapatika, že čeká pouze poslední zatáčka. Taky velmi jednoduché ty straky na té trakci. Otevírá se systém DRS a uvidíme, kam to Daniel stále pošle, snad ne do zdi. A jde na čtvrté místo, hned za Láďu Křiklana. Daniel Dostálek mezi ním taky přidal ruku k dílu na to intro. Jo, to čačau, co tam bylo, tak to bylo on právě. Aha. A Daniel Pršin mezi skočil na páté místo a Rambem na osmé a co jeho týmový kolega Dodo Zaďko, ten už nám taky dojíždí. Takže všichni jezdci, jim dochází to ERSko na konci kola, takže tam asi málo jezdců pochytilo ten triček, kdy to musíte vypnout. Já to taky nevím. Zatáčkách. No ale tak ty seš vošt. A Jakub Janovský jde na první Jakub místo. Jakub Janovský 21-2. Takže ten jel asi na použitých, protože to je pomalejší než jeho čas tvoje jedničce. Ale řekl bych, že možná mu tohle kolo bude i stačit na postup. No asi taky myslím. Pravdě ani nevím, co tady jezdí za strategie. Jako další je tam Alexander Bomský. Hvězda. Našeho prostulého intra už, to bych pustil až do konce sezóny, každý závod. Já tam v plánu. Ještě to akorát dokonali trochu a... Alexander Bomský 12. místo, zatím bez času, tak uvidíme, co to bude. A je to 11. místo, takže zatím nepostupové 11. místo. A tady se bude muset zlepšit. Možná jsme to s tou rychlostí trochu zakřikli. Jako další je tam Vojtěch Hřibnáč. Jak už jsem říkal. Pár závodů zpátky to byl lídr šampionátu, od té doby ta forma klesá. Ona tam ta rychlost je, jenom Jakub Janovský trénuje jako blázen a nikdo mu nestačí. Tak podle toho, co jsem slyšel, tak Jakub Janovský měl mít přes 1000 hodin na téhle hře. Si děláš srandu, já mám třeba 200. Já mám 160. A z těch 60 je komenda Karemky, podle mě. A budíš hrát na druhé místo. To byl celkem dobrý čas. A možná, že Katar mu sedl. Teda, možná jel taky na... nových softech, ale Jakub Janovský a na použitých nejspíš. A můžeme se podívat na oslavné donuty Alexandra Bomského. Ten si tam bere i přes štěch. A jo. A teď se tam nebezpečně vrací. A tam nebezpečně hodně vrací. Jeden Mercedes ho tam málem trefil, to byl Vláďa Křiklan. No. Tak to byly hodně oslavné donuty, akorát by mu někdo měl připomenout, že to není konec sezóny ani závodu. Ani nepostupuje. Ale nechápu, co tam dělají. Alexander Bomský si to vyloženě užívá. M-
momsky na výletě, je to tak. Ale tohle byly spíš právě oslavné donuty. Nazýváme to takhle, jako. Jsem čekal, že ještě se rozstřelí o tu zedinu. Oslavné donuty za 12. místo, to se pak může stát jenom Alfa Romeo. To bude Alpina, se mu podaří dokončit závod. Tak co teď dělá Jack Reklán? Ten nám může ukázat, jak se to projíždí líp než jeho týmový kolega, přece ne takový noob. A David Hiller mezi tím dojíždí, on je vlastně v prvním sektoru, on je přetáděl Křiklanem. No, tak toho jsem se ani nevšiml, takže jsem měl podívat na něj. A stojí 242 tisíce. Ztrácí ale 80 na Jakuba Janovského, zatím je 8, takže je taky v té zóně ohrožení. I když nevím, jestli se někdo z těch nepostupujících jezdů dokáže úplně se tak zlepšit. Přece jenom Martin Prokopsta ztrácí sekundu a půl. Alexander Bomský skoro také. Jelikož je za ním Bomský, obahá si Ivánek, tak myslím, že je bezpečí. Ale David Hiller stahuje 3 1/4 desetiny, ale tak bohužel přijel tratilé limity a to bylo dobré kolo, tak akorát to bude muset zopakovat v posledním pokusu. A to není úplně asi ideální pro něj, nebude úplně happy. Tak tam ale mi trefil zeď na nájezdy do boxů. Každopádně Láďa Křiklan, jezdec, který byl hnedka za ním, invalid nedostal a bude dokončovat svůj rychlý pokus. Uvidíme, co to bude. Ten by mohl jít útočit na Jakuba Janovského v tenhle moment. No, tomu bych úplně nevěřil. Tak nechybělo mu moc po druhém sektoru. A opravdu, máš pravdu, je to skoro o desetinu lepší čas, než zajel Jakub Janovský, takže Láďa Křiklan prozatím první příčka. Ale to už 100% bylo na nový gumách. Ale jak říkám, přece jen by asi nezvládl to takový čas na ojetých. Tak tomu posílám tohle. Samozřejmě. Ne, mu to řekne Apatika, on nás poslouchá. Tak tomu to vyřídí. Víš co, já tu rychlost nemám, tak mě baví aspoň si dělat srandu z těch jako trochu pomalejších. Vládě říkala, rozhodně není pomalejší jak ty. A Adam Řádek jde na druhé místo. Tohle. Adam Řádek dominuje rezerv ligu a ukazuje opět, že má navíc. Tak Adam Řádek může mít, myslím, titul po zítřejším závodu. Takže tam, nebo jestli to už nemá, já nevím. Já taky nevím, já jsem komentoval jenom jeden závod rezerv ligu. Já taky. Ale slyšel jsem nějaké spekulace takhle, že by mohlo dojít možná k nějaké výměně do Akademie ligy ještě po zbytek sezóny. Jo. Takový zákulisní rumors. No, mezi tím nám dojel Jan Nemčík na 8. místě. Což bude mít ještě složité postoupit. Jelikož za ním je Daniel Pršek, David Hiller. V zóně ohrožení chybí tam málo, podle mě se ještě zlepší. Chtěl jsem říct, jak jsme se bavili o tom Křiklánovi, že je rychlejší jak já, že 2-3-2 jsem tady musel dát taky v Q2, já jsem podle mě vypadl v Q1, takže to asi nic. Tak to bylo to, víš, mě zpomalovala ta lajna, takže jsem nemohl jít prostě to svoje, teď můžete samozřejmě jinak. A co Martin Prokop? Zatím se nám vyjíždí většina jezdců na trať právě v tenhle moment, tak Martin Prokop nám dokončí jeho rychlé kolo. A bude to 9. místo. Tohle není vůbec špatný čas od Esse Ferrari. A Branislav Pekeč to odpojil. On to odpojil, no. Tak Branislav Pekeč, vzhledem tomu, že byl asi 18. tak šel trénovat. Šel trénovat na závodní rychlost. Zatím, dalo se mi to nebo, ale jižní na trať. Tak to byl Jan Nemčík, co tam dělá donaty, nebo ne, zahřívá gumy nebo dobí RS-ko, a tak to. Máš halucinace. Tak způsobuješ žluté vlajky, ne? To je to, co je zakázané, ne?
Jasně, to máš ty vlásce reportovat za to. Jasné. Ale podíval bych se na Dana Plička, který už nám dokončil rychlé kolo. Stahoval 117 tisíc, ten podrobný sektor. To byl hodně dobrý průjezd, hodně na limitu. Tam to katnul velmi tu... No, předposlední zatáčka to nebyla, předposlední. A Daniel Plšek zatím desáté místo potřebuje hodně velké zlepšení, aby nebyl aspoň v té zóně ohrožení, ale tady to kolo vypadá velmi dobře. Absolutně se s tím ne... No, víte, co jsem chtěl říct? A Dana, aha, tak nic, tak je to osmé místo. Tak to jsem ho trochu přehypil. Dále tam jede podle mě Tomáš Dědic. Rychlé kolo. Když mi se to proč mám 150 notifikací na Snapchatu? Já nevím. Jo, jinak. Jen tak mimochodem, neměl jsi mi ohledně něčeho napsat? Jsem se dozvěděl od anonymního zdroje. Jo. No. Asi jo. A Tomáš Dědic jde na první místo. Tohle je... Skvělý čas, Alexander Vomský nám zahajuje rychlé kolo, ale možná Daniel dost... Ne, to je Jakub Janovský taky zahajuje. Oba hasi taky zahajujou. Marek Vánek taky, takže... Jan Nemčík možná zahajuje, ne, dojíždí. Já se to nevyznám už, ale Jan Nemčík nám dokončí rychlé kolo. Ztrácel 31 tisíc po druhém sektoru, takže by to nemuselo být vůbec špatné. A nezlepšil se. A bohužel, nezlepšil se, on jel už na použitých podle mě. On podle mě nebyl v boxech od toho minulého kola. No, já si taky myslím, že ne. Daniel Plšek. Tam hodně natankoval. Ten už se nezrychlí a další tam je jinak, Daniel Plšek. Víš, proč Hulkenberg odstoupil v kvalifikaci? Proč? Oni mu nenatankovali. Jo tak. Oni, ten týpek místo toho, aby natankoval, tak odtankoval. On stlačil špatný tlačítko. GG. Daniel Plšek to má velkou mezeru před ním, dokáže se zlepšit a jde na druhé místo. Tak Danielu stále tady kečal, nebo co tam vlastně řekl. Tomu taky přidalo na výkonu. Samozřejmě. Tomáš Apatika jde na první místo dokonce o dvě desetiny před Tomáši Dědice, který nám právě zajíždí do boxu. To Jakub Janovský. Já si nalej vodu, tak to tady zatím mám. Jasná. Jakub Janovský už nám jede pod Qatar Airways 1, teď pojede pod druhým. A jde na první místo o desetinu před Tomáša Patiku, ale co hasi, Adam Bem jde na osmé místo, deváté, dodatko na sedmé. A co teď Marek Mravík, ten se nezlepší, ten má invalid. A jako poslední, kdo nám může rozhodnout, je Jan Nemčík, který to zkouší ještě znovu. Jestli se mi zdá. Ne, tak neskouší, ten už jen dojíždí do cíle. A bohužel tady... na Němčíka to jedenácté, to poslední, nebo to první nepostupové místo a Daniel Plšek jen tak postoupil. Tak Daniel Plšek asi nemá úplně dobrou rychlost, zatím to je desáté místo, ztrácí 1,1 sekundy. A nepostupuje nám teda, oba dva jezdci Alfa Romeo nepostupují, Jan Němčík 11., Alexander Vomský 15., jsou tam na 12. a 13. místě oba dva jezdci Ferrari, Martin Prokop a David Hiller a potom nám nepostupuje, mám pocit, Marek Iválek. Je to tak. Čekal jsem, že vypadne Alexander Vomský. Marek Ivánek, ale zbytek jsem jako nečekal takový. No, to já taky ne. A ještě k tomu intru, když jsme to tak řešili, tak by mě napadlo, že bych pro každý závod akorát změnil toho, kdo to nadabuje. Takže příště já? Někdo z akademky. Hade. Ty jsi na ně moc pomalý. Jasně. Do slabé zlejny jsi pomalejší jak já, tak to řešíš. Dobře, no. To zase... ...pokupalován do tebe. Máme tady poslední část kvalifikace. 10 jezdců bude bojovat o pole position a když to tady takhle máme, kdo si myslíš, že získá pole position? Já? Počkej, já jsem si podívat, kdo tady je. Já si myslím, že se ani nemusíš dívat, že to je úplně jasný. Ne, já chci dát nějaký jiný guess. Já bych řekl, že třeba... Dodo Zaďko.
Jo, tak ten to bude určitě. Že jo? Podle mě, no, když teda jsi takhle jiný, tak já řeknu Adam Řádek. Já si tady potřebuji otevřít něco jenom. Případně jako první na trati je Tomáš Dědic. To nám jako první zajede do rychlého kola. Každopádně já tady mám teďka něco důležitého na práci, takže Krištofe, budeš to muset zít za mě. Jasné, máš večeři? Ne, já hraju Brawl Stars. Ježiš, já tady potřebuji něco mi... No to je jedno. Tak. Jdu na to. Takže se můžeme přepnout na Tomáše Dědice. Simracer Adam nám píše, a v rezerv byl top 6. Měl čas na top 10 tady v akademce. Tak ono, ty ligy jsou hodně vyrovnané, navíc ta rezerv liga je taková, že tam se neřešila úplně při tom nabírání jezdců rychlost, že to bylo fakt pro ty, co nikde nejezdili, ať si taky zajezdí, takže to bylo takové prostě hodně narychlo udělané, neřešili se tam žádné TTčka, nic, takže to je taková nevýhoda toho, že tam jsou ty rychlostní rozdíly velké, ale jsou tam kvalitní jezdci, to určitě. Jsem prohrál, nevadí. Tak už se nám můžeš vrátit tady, věnovat tomu, co máš. Momsky už se vymlouvá, že opět šance na Q3 překaže na bílou čáru. Tak prostě zůstaň v limitech, ne? Easy. Přesně tak. Hlavně, že je dobré intro, jo, už jsme ho tady měli dvakrát, no. Dneska. Že jsme ho mohli dát do třetí ze všeho dobrého, ne? Samozřejmě. Zapouští znova, nebo co? Cože? Tam pouští znova to intro, nebo co? Ne, tak teď máme kvalifikaci, že jo. Tak jsem se lekl. Po kvalifikaci, samozřejmě. Jo, tak aspoň, že to přiznalo, že to bylo skvělšů. My to samozřejmě víme, že jo, ale... Teďka tam sleduju, Tomáš Dít bude první, který nám dokončí své rychlé kolo. Teďka se blíží k cílové čáře, uvidíme, co to bude. Tomáš Dít zatím osmý, všichni bez času. A zatím je to teda první místo, samozřejmě 21.3 není to úplně ideální čas. A já čekám něco od toho Jakuba Janovského, mezi tím Tomáš Apatika vytáhl od někud 20.7. A ještě vytáhl Láďu Přikláná ve slipstreamu do dalšího kola. Takže tady Mercedes hraje týmovou hru. Kdo nám tam jede další? Já většinou, když s týmovým kolegou zkusím slipstream, tak to nedopadá moc dobře. Řekl bych nejen s týmovým kolegou. Loňská Brazílie, furt si to pamatuju. Tam no, si mě zabil brutálně. To si vlastně byl můj týmový kolega, já byl v Red Bullu, ty jsi Alfa Tauri, takže... A jezdili jsme všichni spolu. To je pravda. Prostě jako za jeden tým. To bylo zlatý časy, kdy prostě Red Bull a Alfa Tauri byly spolu na Voice, no nebylo to asi úplně férový, ale... Doslova pak tam byly Slováci, který bylo na Voice tak 10. To je pravda, no. A teď můj favorit, Dodo Zaďko, už nám dojíždí do cíle pomalu. Musíte dát, typuju tak 20,2, že dá. Tak já typu 19,8. Plus 2. To jsem dal podle mě já 19,8 v kvaldě. Nebo ne, to byla polka. Já jsem to málem trefil. 20,2 plus 2. No nic. No. Co teď děláš, jak čekám? Já si vypoknat, jaký čas jsem zajel já. Já můj radši ani nechci vědět. Já se podívám úplně, jestli chceš. A Láďa Křiklán jde na druhé místo. Brutálně to kolo zkazil. Potom co jeho tým kolega vytáhl, co Jakub Janovský, ten jde na první 120,5. Ale... Tak já jsem vzal 21,3. Jo. Tak... Jakub Janovský je kousek od tebe. No, kousek.
Dvě desetiny, no. A Daniel Pršek udělal chybu v té naší neoblíbené zatáčce, ale nedostal invalid. Ale ztratil tam hromadu času, podle mě. Uvidíme na mezičase. Jako jenom měl 26,7, uvidíme, co Daniel Pršek, u něj čas, sektory nevidím v tenhle moment, takže... Až potom se dojede. Ty jsi zajel 1 minuta 20,5 plus sekunda celá 7. Což znamená, že jsi zajel 1,21,5, 1,22,3 asi. Jak asi? No asi určitě. Ale tak já jsem vypadl v jedničce, ne? No jo. A kolik bylo pol tady? Jen tak pro srovnání. 19,8. 19,8, jo? To tady podle mě dneska nepadne. Já byl 20,3 a byl jsem 8. Startoval teda. Dokončil jsem závod druhej, takže. Kolik měl třeba 10? 10 jako v mainu, jo. Mhm. 10. Jo, takže to bylo vlastně poslední z těch dobrých jezdců, jinými slovy. Jakoby z těch, kdo byli schopni něco zajet. Ale jo. No, máš pravdu. Že za mnou byl jenom Kondler a ten byl půl sekundy pomalejší. Takže máš pravdu, no. Pršková auto šíleně bounce. No, to je tím maďarským internetem, už jsme to řešili. Prostě... To je porpoising. No, vlastně, to... To je jiný výraz, no, jak tomu říct prostě. Ta hra je tak realistická, že to prostě má i porpoising. Akorát tady není nahoru dolů, ale zleva doprava. Prostě i jej, no. Jsou hajzlové. A Daniel Pršek jel hodně pomalé kolo, ale myslel jsem, že dobíjí RS-ko nebo tak, ale jede do boxu, tak... Jsme byli... Připraveni o nějakou show a teď budeme koukat... Minutu a půl, než někdo vyjede. Mezitím Kresi ti napsal krásnou zprávu o tvojem výsledku v Kataru. Druhý len proto, lebo si se vykoupal v hovna, v to nepověš. Co? Ne, já jsem vychytal správně strategii a všechny jsem vás pokukoval. Ty tak. To byl hrozně velký safety car, kámo. To bylo úplně free podium. Rezerv liga ale není tak špatná, když tam byl pole 1.28, nebo tak nějak. Jo, tak jako, jak říkám, tam jsou kvalitní, co tam jezdí. A jo, tady nám říká Jan Kondler, že oba dva hlásí v Q3, to se nám posledy stalo kdy, stane nikdy. V akademce vůbec nevím a podle mě ze všech lig, jako, to bylo možné tak v rezerv lize. No, vzhledem k tomu, že v mainu je s ním Bachra Hanák, tak... Ale možná i v talentu, ale tam si nejsem jistý, možná. Hej, hej, a to, že mi Mafia nezobrala penslu, čuráci. Ne, to byla zasloužená pence, to bylo prostě, si vjel mimo trať sám. Tady Kresťan ještě snaží nějak jako downgradenout moje druhé místo a to vůbec se mi nelíbí. Musíš grid zažalovat, že jo? Jako jestli udělal teďko masa. Já právě vůbec nevím, jako... Vím, že i když... Já už jsem podle mě párkrát vsadil na to, že tam bude zaťko na pole position. No, protože jsi blbej. Ale tak prostě to je naše legenda, že jo? To jako nejde... To je pravda, no. To je legenda od Kanady. Je to tak? Jestli někdo neví, co se stalo v Kanadě, puste si ten závod. Nějaký z těch 10 safety carů, co tam byl, tak... Během vlastně dvou nám do zaťko tak zpříjemnil večer. Kdy byl na metkách na půl večer. Při tajfunu. Měl dostal tajfun, potopy a on se jede na metkách. Daniel dostal jako první, vyjel na trať. Zatím 10. místo stejně jako Daniel Pršek, oba dva Danové, nemají zajít žádný čas. Zatím to vypadá, že jako Beromský obhájí ten nespočet pole position, který už on má. Za nimi o 0,2 a něco. Tomáš Opatyka a Mercedes jsou na tom hodně dobře, druhé, třetí místo.
Snad jim to vydrží. Daniel Stálek nám bude zahajovat svoje rychlé kolo, poslední pokus. Zbývá nám minuta a pár drobných do konce kové trojky. Takže boj o pole position se blíží ke konci a Daniel Stálek jako první z jezdců zapíná systém DRS, zapíná ERSko a jede na to. Mezi tím ananas? Nevím, asi se teďka nenavaž na závod. Jasné. Tak jsme mohli vidět další porpoising ze strany Daniela Dostálka, tam mu to auto jelo zprava doleva. Je takový, počkej, horizontální porpoising. Daniel Dostálek projíždí první sektor velmi slušně, bych řekl, na to, že to je 26,5 desetinu a půl od Jakuba Janovského v tenhle moment. Na to, že to je takový starý mazák, tak už se blíží k té 40. Můžeme si tam hodit tvého fotku klidně ještě, mám ji tady někdo uloženou. Ale tím jako slušné kolo. Zatím velmi povedené kolo, musím uznat. Teďka to jenom nepokazit v těch posledních třech zatáčkách. Tady je hodně jednoduché přejet ty traťové limity, jak už jsme mohli vidět od spousty jezdců. Ale má tam větší ztrátu. Okolo sekundy podle mě po druhém sektoru, pokud jsem dobře počítal. Tady to počítal. Nebylo úplně ideální, no. Tam ztratil hodně času, on si nezvolil úplně ideální liney těma zatáčkama na plný plyn. A ono si řekne, že ta zatáčka na plný plyn, tam se nedá nic ztratit, ale ono... To je přesně naopak. Tak kam to bude? Ale třetí místo! A dokonce se dostali pod hranici 21 sekund. O tisícinu, ale dostal. A Daniel Pršek jde na třetí místo. Takže sráží Daniela Dostálka od jednu pozici. Co Láďa Křiklán? Ten jde na třetí místo taky. Láďa Křiklán obhajuje to svoji třetí pozici, jako další je ta... Do Zaďko jde na šesté hlasu. Místo, a tak nic. Do Zaďko je šestý, Adam Bem sedmý, hnedka za ním. Adam Řádek, který šestý. Jde na šesté místo. Potom je tam Tomáš Žapatika, který zlepšuje o desetinu a půl, ale nestačí to na Jakuba Janovského. Potom je tam Vojtěch Hřivnáč, který jde na třetí místo, takže se odráží Láďu Křiklána a na třetí místo jde Vojtěch, teda Tomáš Dědic. A Jakub Janovský to nakonec ještě vylepšil toho kolo, ani se na ně nesmíl přepnout. Ale on zajel 21,3. To není špatné kolo. Přeci jen. Nadělil ostatním jezdcům 2,5 desetiny. Nebo Tomáš Apatekovi, Tomáši Dědicovi už to bylo přes 4 desetiny. No, takže tady máme výslednou kvalifikaci top desítky, jako Pěnovský první, 21,3, takže vlastně zajel úplně stejný kolo jako já. Akorát já jsem byl osmý, on první, no, nevadí. Tomáš Apatika druhý, třetí Tomáš Dědic, čtvrtý Vojtěch Hřivnáč, pátý Láďa Křiklán, šestý Daniel Pršek, který neukázal úplně dobrou rychlost. Třeba v závodě to bylo lepší, sedmý Daniel Dostálek, potom je tam Adam Řádek na Alfa Tauri a dvojice Hásů, to Zaďko devátý. A Adam Bem desátý. A můžeme se přesunout do závodu. Pouštíš znova? Znova jo, mám. Ne, ještě. Už jsem to pustil. Rychlost. Já jsem rychlost. Jeden vítěz, 19 loserů. Loser žeru k snídani. Snídaně? Mohl bych se nasnídat. Je něco menšího. Ne. Soustřed se. Rychlost. Čau. Nejrychlejší. Rychle a zběsilej. Já jsem Blesk. Jo, Blesk je ready. Tak a jo, mě se to nezaplo. Víš, co s tím je? Dobře, tak jdem zpátky na trať asi. Máme to nějaké rozbité dneska. A už jsem tady. Tak zamáváme výšek tobě, pak to někdo rozbije vždycky.
Teda to vlastně nechcem. Přijám si mezi tím dal jednu hru Brawl Stars. Samozřejmě. Tady farbím ty pohárky, vzhledem k tomu, že jsem zapomněl heslo od starého účtu, tak začínám od znova. Je to tak, ale jestli už nám vyjeli, takže se můžeme přesunout zpátky. Na trať. Můžeme se podívat na strategie mezi tím. Máme tady jestli na meckách, jestli na hardech, dokonce i na softech Daniela Dostálka. Zajímavý výběr strategií. Tak se na to podíváme, můžeme vidět, že je vlastně skoro celé startovní pole na těch metkách, Vojtěch Hřebnáč Hardy, Daniel Dostálek Softy jako jediný z celého pole, Mark Ivánek Hardy a poslední dvojice je tu Ondřej Macek a slavný Sebastian, taky na hardech. Daniel Dostálek podle mě se bude snažit zajet soft hard, což je možné, ale musíte, no ty hardy potom k konci budou hodně umírat, ale můžeme to hrát do karet. Že třeba se dostane na tak tu pátou příčku ideálně. Potom dá ten undercut. A bude potom udržovat ty hardy na životě co nejdýl, ale samozřejmě může přijít safety car a tomu buď ten závod může vyhrát, anebo úplně rozbít, no. Proto je ta strategie mid hard bezpečnější asi trochu. Ale jestli si budu muset dát pozor nejen na opouští pneumatik, ale samozřejmě i na traťové limity, stejně jako v kvalifikaci. Jestli už nám dojíždějí pomalu na start. Jakoby jenom si se tam řadí na svůj startovní rošt. Stejně tak jako zbytek startovního pole a za chvilku nás čeká start velké ceny Kataru. A pět červených světel nám v Kataru zaslo, mezi tím Alexander Bumský dostává drive-thru penalizaci za jump start. Jakub Janovský obhajuje tu svoji první příčku, mezi tím tam točí Vojtěch Hřebnáč a Tomáš Dějce jsou tam... A byl kontakt zadu! A Vojtěch Hřebnáč se roztáčí! A je tam velký kontakt v zádí pole. Kde? Tam Vojtěch Hřebnáč... Ne, už nikde. No a Vojtěch Hřebnáč tam udělal takového Hamiltona a zavřel tam totálně Tomáše Dějce, mezi tím, co na ní útočí Adam Ben. A bude ho předjíždět do té páté zatáčky. Teďka se tam podíváme dopředu, já tady mám teďka špatný intervaly přeplý. A Alexander Bumský taky předjíždí, Vojtěch Hřebnáč, ten podle mě bude mít nějaké poškození. Vojtěch Hřebnáč tam útočí zpátky na Jana Němčíka, došlo tam k menšímu kontaktu. Branislav Fekeč se mezi tím posunul opět příček nahoru. Tak tohle... Janovský mezi tím ujel o 6 desetin, bojuje tam pořád Branislav Fekeč s Vojtěchem Hřebnáčem, stejně i s Vojtěchem Švejnohou. A Vojtěch Hřebnáč katastrofální start. Mezi tím on byl minulý týden, nebo minulý závod, byl taky velmi smutný z toho, že nevyhrál, že byl druhý. To byla Monza, mám pocit. A no, teďka další, spackaný závod. A Vojtěch Hřebnáč míří do boxu, takže tam bylo rozhodně nějaké poškození. Mezi tím, co tam se prohodil příčky a tam je někdo ve štěrku, Ondřej Macek se propadává až na 19. místo, byl tam ve štěrku v poslední zatáčce. Tam úplně nevím, co se stalo. Drozaďko je mezi tím hodně blízko Ládi Křiklana, Hásy jedou. Zatím velmi dobrý závodní víkend, nebo závodní neděli, teda pondělí vlastně. Mezi tím Sebastian už je na 13. místě. A pozor, tam je roztočený David Hiller! To jsem nestačil úplně. A David Hiller, bohužel, pro něj 18. příčka po tom jeho spinu. Teďka tam máme asi nejblíž Martina Prokopa k Sebastianovi.
Martin Prokop na Ferrari místo Jana Ondráše útočí na Sebastiana místo Tomáše Ceplechy. A teďka tam krásný manévr od Martina Prokopa, naznačil tam ten útok, takový menší switchback, ale nevyšlo to. Ten výjezd si Sebastian pohlídal. Teďka to tam je hodně blízko, Marek Ivánek útočí na Martina Prokopa, jsou tam teďka vedle sebe na té rovince. Marek Ivánek má ale přece jenom ty hardy, takže to má o trošičku složitější. Taková menší chyba od Marka Ivánka, už bude mít jeden warning na svém kontě. Jako Benovský mezi tím zajíždí nejrychlejší kola, už je dokonce i mimo DRS, to je neskutečné. Teď tady bude mít ale souboj, Martin Prokop se přibližuje Sebastianovi, ale ne tak moc, jak by chtěl. Mezitím se tam mění pozice u Alfy Tauri. To není Alfa Romeo, když to tak. Já jsem byl chvíli zmatený. Lisa Kešep, RB, Fio Banka. A měl se podívat taky na chvíli trochu dopředu, i když se nám tam nic neděje, ale... Tam se nic neděje, no. Tomáš Jíc pořád třetí, Tomáš Opatika druhý, Daniel Břek čtvrtý. Ten se posunul o pár příček nahoru, o dvě. Můžeme se tady na to podívat, když na to naklikám. Pátý Daniel Dostálek, to je velmi slušný závod od něj, jak jsem říkal. Startoval sedmý, nasadil ty softy. A říkal jsem, že pro ně bude ideální se dostat na tak tu pátou příčku a potom to tak nějak kontrolovat ten závod od té doby. A to se mu zatím povedlo. On mu teda dost napomohl od těch hřivnáč. A tady jsme měli souboje Marek Johánek s Ondřejem Mackem tam bojovali. Jo, s Ondřejem Mackem tam bojovali. Ale nakonec bez změny. Ale teďko Ondřej Mackem posílal do těch rychlých zatáček. No, a dostává se před Marka Ivánka. Tam předjíždět v těch lesíčkách a zkompromizovat si takhle tu lineu, to není úplně ideální, ale vyšlo to. Marek Ivánek každopádně hnedka za jezdcem Williamsu. A Martin Prokop je hodně blízko Sebastiano CZ. On toužil, kroužil, bylo to tak. Krouží na kruhu Katar. Holuby si asi vypustil do oblak, protože ho právě Martin Prokop předjíždí. A Adam Řádek to využívá. Adam Řádek toho využívá a útočí na Martina Prokopa také. A Martin Prokop se vůbec nebojí a pouští to tam zvenku v té druhé zatáčce. Teďka jsou vedle sebe. A velmi vyhrocený souboj o 14. příčku. Adam Řádek pořád před jezdcem Ferrari. Martin Prokop teďka nemá tu lajdu na svoji ruku. A Adam Řádek se dostává na 13. příčku. Krásně využil tohoto souboje mezi dvěma jezdci. Dva se pedou, třetí se směje. Adam Řádek se směje a Sebastian vypustil holubici do oblak. Tak Sebastian potom úžasném startu. Teď ztratil rovnou dvě pozice během pár metrů. On na tom 15. místě musí najít ten záchranný bod. Přes slzy a pot. Ale ty mi čteš normálně myšlenky, přesně tohle mě taky napadlo, ale nechtěl jsem. Počkej asi. Teď má za sebou hned rychlého Ondřeje Macka. No a tam je souboj o pódiovou příčku. Teďka jsme se tak fokusovali na slavného zpěváka Sebastiana. A Tomáš Dějíc se dostává před Tomášem Hapatikem na druhém místu a Tomáš Dějíc jede životní závod. A vzadu se vám hodně bojuje. To taky, ale Tomáš Hapatika vrací. Jo, on to vzbrat, jak to tam poslal. No úplně skvělý manévr od Tomáše Hapatiky. A dostává se zpátky na druhou příčku, řekl Tomáši Dějicovi, že ne. Moje druhé místo a Jakub Janovský zas tak daleko není. Jsou to sice 2 sekundy a drobné k tomu, ale pořád Tomáš Hapatika je schopný ho vidět před sebou, což se moc často nestává. A je tam žlutá vlajka, to je roztočený Marek Ivánek. On to roztočil v těch dvou esíčkách. To bude ta čtvrtá, pátá zatáčka, kde to on roztočil. Vypadá to, že Sebastianova záchranný bod bude asi odstavit auto, protože tady ten závod není úplně povedený. Tomáš Jíc mezi tím byl hodně široko. Ale jako... Ale bohužel Sebastian ani přes slzy a pod nebo jak to je, tak se mu nedaří to nějak se držet. Zase tým jezdci. Pořád je na tom líp, jak jeho týmový kolega. To je taky pravda. A co teď Tomáš Jíc? Dostálek!
Daniel Dostálek bude teďka útočit na Daniela Praška stejně tak jako Tomáš Dějíc bude útočit na Tomáše Apatiku. Tomáš Apatika si to ale brání do té první zatáčky, mezi tím Daniel Dostálek útočí stále na Daniela Praška a Daniel Prašek udělal chybu na trakci z první zatáčky a Daniel Dostálek se dostává na čtvrtou příčku a Tomáš Dějíc teďka zkusí to stejné, co Tomáš Apatika udělal minulé kolo jemu, ale nakonec nebude tak blízko jako on kolo předtím. Mezi tím Adam Řádek je v boxech. A to je hodně brzo. Tam dochází k výměně předního křídla. Takže Adam Řádek na to, jak jsme ho vychvalovali až do nebes, tak je 20. Máš víc tam ale pořád číhá na Tomáše Apatiku, souboj dvou Tomášů o druhé místo. Teďka bude mít ale Tomáš víc to DRS na té cílové rovnice a tady by mohl přijít nějaký útok. Je hodně blízko za Tomášem Apatikou. Jsem ty 4/10, to je skoro nic a ten Pršek už nám tam bliká, ten je na tom jak já s RS managementem. Přece jenom ta rovinka v Kataru je velmi dlouhá, toho využívá Tomáš Dietz, ber si tam slipstream od Tomáše Apatiky a jde na... Oh, druhé místo, Tomáš Apatika se toho ale vůbec nebojí, pouští tam zpátky na inside a opět jsou vedle sebe Tomáš Dietz, má Apatika lineu na svoji ruku. Tomáš Apatika to tam bere zvenku, ale bohužel Tomáš Dietz se dostává na druhou příčku. A teďka uvidíme, jestli Tomáš Apatika udělá to stejné, co dvě kola zpátky, nebyl dostatečně blízko a zůstává na třetím místě. Radek Janovský nám píše, že Jakub Janovský nemá konkurenci poslední dobou, řekl bych, že nemá konkurenci tak od třetího závodu téhle sezóny. Oh, a pozor, chyba Tomáši Dějíce. Tomáš Dějíc, co tam ztratil na výjezdu, tam možná přišel i nějaký warning. Tomáš Dějíc už má dva warningy. To není vůbec ideální pro něho. Jako, nedát ani jeden warning po zbytek závodu, 22 kol, to není úplně ale ideální. Já nevím, jestli a další žlutá vlajka, to je roztočený opět David Hiller. Ale já nevím, jestli nemá Tomáš Dějíc nějaký warning za kolizi, protože mi to píše dohromady. Hej. To je taková nepříjemná věc tady. Pro mě, ale... Pravděpodobně tam k žádné kolizi mě nedošla, teď Tomáš Apatika je hodně blízko na... vrácení tohle útoku. Lapy, já si dám ananás, vole. A Tomáš Apatika se dostává jedu na druhé místo tohle. Takhle by to jestli měli dělat častěji, přece nestrácí tím nic, ale zase pro nás je tady zřejmější nějaké ty souboje. To říkáš, že by to tak měli dělat častěji a oni spolu bojovali jako blázni poslední tři kola, no právě. To asi není, no. A Sebastian tam opět bojuje vzadu. Ne, tak Sebastian jel do boxu Sebastian... odstoupil. Mm-hmm. No to jsem tak... říkal, záchranný bod bude odstavit to v boxech. Tak ten jeho záchranný bod asi nenašel úplně. On ho našel v boxové no, boxe. Jako jo. Marek Ivánek je tam hodně blízko k Alexandru Bomskému, který úplně neukazuje tu svoji rychlost, kterou se chlubil v intru. A Alexandr Bomský jde hodně pomalu tím prvním sektorem, tam málem do něj Marek Ivánek narazil. A teď chyba od Marka Jovánka trochu na tom výjezdu, kde zas on jel hodně pomalu. Ale vrátil bych se zpátky na souboj o druhé místo, když Tomáš Dějíc je teď trochu dál než v předchozích kolech. Tady to podle mě... My už máme 1300 odběratelů. No. No. Kdy bude, počkej, ale zbývají jenom 3 závody do konce sezóny, to nemáme úplně naplánované dobře. 4, ne? 3? Aha. Tady to je 17/20. Tak mám špatnou grafiku, sice to studio stejně nepoužíváme, tak to je jedno. No. My jsme tady slibovali od začátku sezóny, že bude, když dosáhneme 1000 odběratelů, že bude stream buď z bazénu nebo z výřivky, no a
Tak my jsme to úplně naplánovali. Bohužel, no, ale tak třeba po šestí příštou nebo nějaký letní speciál. Ne, to musíme ještě vymyslet nějak. Tak na finále za měsíc. To je 14. Za měsíc tak to je. Oua, Marek Ivánek chyba. Tam jsem málem roztočil. A Dano, Tomáš Jedic dostává 3 sekundy penalizaci. A tam... Takže to byly opravdu dva warningy za tratě velmi ty. Byl jeden za kolizi, protože má 4 a Tomáš Jedic taky dostal teďkom warning. No, jak jsem říkal, ty penalizace za tratě velmi ty budou hodně klíčové v tomhle závodě. Dano, proč jak také? Také dostává. A teď bude útok od Ládi Křiklána na Daniela Dostálka. Se na prvním místě by to mělo být v klidu, ale jsou tam hodně blízko jezdci. Ale žádný útok to nebyl nakonec, o Tomáš Jedic. Že Láďa Křiklán už se posilila před Daniela Dostálka a mohl by týka pomoct svému týmovému kolegovi dostat tam Tomáš Jedic do takového mrtvé sandviče. Ale když se dívám na sektory těch dvou jezdců, Tomáš Apotyky a Tomáš Jedic, tak jsou hodně vyrovnaný i jakoby v průběhu kola, že to není tak, že by se Tomáš Jedic nějak držel na DRSku, ale jezdí fakt jako vyrovnané sektory. Že tam není ani právě velká ztráta, což mě celkem překvapuje na to, že je v tom DTRu. Tomáš Jedic vypadá to, že má rychlost, ale teďka bude muset doufat, že Tomáš Apotyka dostane také tu 3 sekundovou penalizaci. A pozor, Tomáš Jedic tam naznačil a možná to může. A Tomáš Apotyka dostal další warning díky tomuhle. Ale to by se mu... Tady ho Tomáš Apotyka ale dostává do těch situacích nepříjemných pro něj. A on díky tomu dostává ty warningy, což je velmi chytré od něj. Ale možná se mu to odečte. Tenhle nevím, jako, tak on... Ale pozor, Tomáš Jedic už se dostává před Tomáše Apotyku. Bez problémů. Ale Tomáš Apotyka tam pustil trochu později na brzdy. Chvíli to vypadalo, že tam ještě přehodí na ten inside. Jan Rauscher nám píše, od doby, co nejezdím, ten McLaren ztratil nějak výkonnost. Bohužel je to tak. Nejezdí vůbec. On neměl čas, pokud se nepletu, že by se vzdělil jen 4 závody z posledních 10, takže to radši nechal někomu jinému. Ale Sikora je na tom ještě hůř, takže... Ale té době, co nám teď odstoupil Sebastian, je to taková nuda. To je pravda. Se nám někde zatoulal v boxech. Teďka se nám toho na trati úplně nic moc neděje, jestli jsou tak jako oddělení o sebe. Tak máme tady Bláček, 5 jezdců, to bojují o druhé místo, tak jakoby. No jo, ale úplně moc nebojují, že jo. Tak jako aspoň něco, že jo. Furt lepší jak nic. Furt lepší jak Verstappen. Přesně, no tak Verstappena máme na prvním místě, že jo. To je pravda. A co teď Tomáš Apotyka, je 0,4 od Tomáš Jedic. Tady to vypadá, že přijde nějaký útok, ano, je to tak. Do té jedničky ještě se i nadspal před Tomáš Jedic, že mu tam nenechal to místo na nějaký zpětný útok. Velmi chytré od jezdce Mercedesu. A teď by právě měl podle mě trochu zbrzdit Tomáše Apotyku, teda Tomáše Jedic. Aby pomohli týmovému kolegovi, ale vypadá to, že Mercedes tím jedou tak nějak v klidu. Neřeší nějaké týmové strategie. No tam žlutou vlajku, tam je roztočený Daniel Pršek! Daniel Pršek, no to snad ne. Daniel Pršek v problémech a propadá se až na 10. příčku, no není to úplně katastrofální pro něj. Pořád v top 10 je a je hnedka za Jarmírem Špačkem, ale není to vůbec ideální. Tomáš Jedic 3/10 za Tomášem Apotykou. Potom je tam Láďa Křiklán hnedka za nimi.
Tak a bude možná Tomáš víc útočit na té DRS rovince. Je hodně blízko. Využívá i trochu toho slipstreamu, otevírá DRSko a bude to hodně těsné. Vypadá to, že Tomáš Dítz má trochu vyšší křídla a bude útočit zvenku do té první zatáčky. Tomáš Patrika posílá na ten vnějšek. Kontakt. A k menšímu kontaktu. Teďka switchback od Tomáše a Patiky v té druhé zatáčce, ale nestačilo to úplně. A teďka Tomáš Dítz měl celkem dobrý výjezd. Ale Tomáš Patika používá to DRSko a bude to posílat zpátky do té čtvrté zatáčky, ale nakonec to backuje. A Tomáš Dítz se posouvá opět na druhou příčku. Velmi vyhrocen souboj mezi dvěma jezdci, ale zatím je to clean. Mezitím se Daniel dostal, jak byl v boxe a přezul na mediumka z těch softů. Zajímavá strategie. Tak to nevím, jestli... Ale teoreticky mu to mohlo být, když se vezme, že ti jezdci na těch metkách teď jedou 13 kol. Tak podle mě by to mohlo být, bude trochu pomalejší ke konci, ale... To možná vykompenzuje právě v tenhle moment, na těch nových gumách. Nechtěla jsem přivnout ta kamera. Nevěřil, jenom jsem dostává 3 sekundů penalizaci, ale na tom posledním místě ho to asi úplně trápit nemusí. A Vyřil, jenom se tím dostal 3 sekundů penalizaci, tak pro něj ten závod, co si nemůže být horší. Ale to... Těma penalizace to má celkem v problémech právě Tomáš Patika, který ale budou točit na Tomáši Dítze znovu. A Tomáš Patika vrací úder zpět a dostává se na druhou příčku. Vypadá to, že Tomáš Patika vždycky ten opětovaný útok má dost jednodušší než Tomáš Dítze, ten se tam vždycky tak jako plácá. Bude i vůbec rád, že ho předjede. Tomáš Patika to má vždycky tak jednoduchý, ale teďka jsem to možná zakřik, protože Tomáš Dítze je velmi blízko. Málem tam došlo ke kontaktu, když tam Tomáš Dítze jel z leva doprava, teďka hodně jezdců bylo v boxe. Můžeme se podívat na gumy. Jsou tam hardy, metka, ale většina hardy. Většina na zlo hardy. Všichni, co byli teďkom na zlo hardy. Až na ten dostal katery na mediumkách, no, z těch softů. Ale podle mě mu to vyjde. To by mohlo být, to není podle mě vůbec špatná strategie. Není, není, no, to máš, to, tak to se jenom je tak starý, že těch zkušeností musí mít až. Ale ty křídla možná vysvětlou ty vyrovnané sektory od Tomáši Dítze, když je právě za Tomášem Apatikou. Teď když se podívám, tak měl dokonce rychlejší druhý sektor než Tomáš Apatika. No, tam má asi ty vyšší křídla a potom ztrácí právě na té rovince. Ale Alexandr Bomský po té drive-thru už je na 11. místě, ale mezi tím nám oba dva jedou do boxu. Všichni, první trojka nám zajela do boxu a zajíždí i Adam Bem a Jan Nemčík, takže kompletní to pětka. Já už vím, jsem si tady zapněl přidat. To je jedno, budu to muset dělat já. A Tomáš Dítz, teda Tomáš Patika v boxech, stejně tak jako Jan Nemčík, Adam Bem. Pit stop. Já jsem tam chtěl hodit, víš, jako takový efekt, když někdo bude v boxech, bude moc pekýt, že to tam hodím, ale bohužel jsem na to zapomněl. Když máme takovou tematiku aut dneska, tak... Ale pozor, teď tady budu věru v trafiku. A no, Láďa v celkem hustém trafiku, tak to bylo celkem zajímavé, Tomáš Patika tam má před sebou právě Ondřeje Macka a Daniela Dostálka, který je čtvrtý, a to je vydělaná pozice na trati, on bude... A Láďa Křiklán, no, se dostal přes ně taky, tím pitstopem. A Tomáš Patika už se dostává přes Ondřeje Macka, na tom jeho oblíbeném místě, to jsme moc neviděli, co Tomáš Dítz, ten si počká. Ten to nechce riskovat, ale teďkom by měl udělat co nejvíc a jde na to. Switchback od Tomáše Dítze. Tady podle mě pro Ondřeje Macka nemá moc smysl to bránit. A hodně se nám změnilo to pořadí na čele, jakoby od toho druhého místa vlastně. To je pravda. Tenhle moment třetího. Tomáš Apatika a Tomáš Dítze nám propadly o dvě příčky, mezi tím se Láďa Křiklán a Daniel Dostálek ty dvě příčky získali. Ale Martin Prokop jede hodně dlouho. S tím nemá v plánu zamířit do boxu. Což pomůže možná trochu Láďovi Křiklánovi v defenzivě proti Danielu Dostálkovi. Když ten to možná využije i tak. Ano, Daniel Dostálek jde do útoku. A dostává se před Láďu Křiklána, ten tam zkusil na switchback, možná to furt zkouší, ale je to tak. A
brání to úspěšně. Pro vnějšku a ubránil pozici před Danelem Dostalakem. Ještě se nám buje i vzadu. Tomáš Abrika se také dostal přes Martina Prokopa. Co teď Tomáš Dědic? Jak to vypadá s palivem, kdo nedojede? Tomáš Dědic se mezi tím dostává na páté místo, uvidíme Tomáš Dědic, tam vypadá, že má dost paliva. 0,71. Tomáš Apatika, to je možná dvojka dokonce, 2,71, já nevím, to úplně nevidím, tady možná jednička, jedno kolo, tady jsou ještě dvě kola paliva navíc, a u Jakuba Janovského na tom shitvolantu od Williamsu to nevidím. A pojďme zpátky na ty souboje, Tomáš Apatika je těsně za Danielem Dostálkem, který by si asi přál, aby tenhle průběh závodu vypadal trochu jinak. A tady dostal taky na tom pořád velmi slušně, na tom, že jede tu odlišnou strategii. Ale teďka by měl právě získat spoustu času na té jezdce, jenomže teďka v tom DRS vláčku je to hodně těžké a Tomáš Daniel Dostálek bude útočit na Láďu Příklad, dostává se na druhou příčku. Teďka tam možná dojde k výměně pozic u Mercedesu, ano je to tak, Tomáš Apatika se posouvá na třetí místo. A potom ještě tam máme takový souboj čtyř jezdců dohromady, Tomáš, že tam to mám taky využil. Jinak těch 0,71 bylo asi 2,71. Potom jsem tak zhodnotil. Protože 0,71 je málo. Ale Křížany expert na palivo, že jo? Samozřejmě, to s tím byly mi tři kola paliva k tomu, abych byl v Francii. Úplně geniální. A to mi řekl Vulgán, já to nemůžu. On taky musel liftovat. Ale kdo padl trochu líp jak ty. Pak tam byl třeba Lex Mal, který jel půlku kola na low fuel. GG. Poslední, jo. A pozor! Tam Tomáš Apatika podle mě sestřel Daniela Dostalaka ven z trati. Tam nechápu, co se stalo. Ale padlo to jako, že došlo ke kontaktu a teď Tomáš Dědic z toho bude chtít využít. Toho zmatku. Teďka tam Láďa Křikladnou točí na Tomáše Dědice, velmi hustý souboj. Tomáš Dědic vyjel trochu mimo trať. Akorát, že Tomáš Dědic útočil na Láďu Křikladnou, ale nevadí, Kubo. Ale nevadí, nevadí. A pozice se nám nezměnily po té rovince, i když před rovinkou tam díky tomu kontaktu tam podle mě přijde i nějaký rekord, report. Od Daniela Dostalka právě. Tam Tomáš Dědic rozhodně bude chtít utočit na Láďu Křikladnou, ale tam je ten problém, že Tomáš Apatika ho tahá v tom DRSku. Nemá to vůbec jednoduché. Navíc s těma vyššíma křídloma. No právě. Zapíná RSku a tady, ale přijde k nějakému útoku. Zajímavá strategie je, že Láďa Křikladnou se nebere slipstream od týmového kolegy. A Tomáš Dědic chce zkusit po vnějšku. Zjistil, že na insideu to nemá úplně smysl. Potom co Láďa Křikladnou málem narval do zdi. Tak to radši přehodnotil. Tam boje o 15. příčku a tohle bylo jednoduché předjetí od Alexandra Bomského. Přece jen on je rychlost. Přece, no, přesně tak. Vypadá to, že Dana Dostalek už nám trochu ztrácí.
na tu. No, je tam sekunda už přední. Skoro. Málem vypadává z toho DRSka, není to úplně ideální pozice pro něho, přece jenom na těch mediumkách by měl být trochu konkurenceschopnější. To má dít, pořád nedostane k nějakému tomu útoku. Bude to mít velmi složité, přes hlavu Šklána možná by měl využít to jeho setupu a zkusit ho přijde někde v té techničtější části. No, ale tam je to hodně složité, přece jenom to nadspat někde v těch úzkých zatáček, to je složitý. Je to složitý, ale podle mě pro něj je to největší šance, jak se dostat před Láďu Přiklána. To jo, no. A ještě nějak přemýšlet nad tím druhým místem. Ale pořád Tomáš Opatyka ani Láďa Přiklán nemají tu 3-sekundovou penalizaci, stejně tak jako jezdci za ním, takže teďka je v takové blbé pozici, Tomáš Jicatek se dostal hodně blízko v tom třetím sektoru, to bylo až nepříjemně blízko. Zbývá nám 9 kol do konce. Tady si myslím, že ten souboj o ty podhavé příčky bude ještě hodně vyhrocen. Daniel Dostálek se dostal zpátky do toho DRSka, mezi tím, co Tomáš Jic bude utočit na Láďu Přiklána, ale ten se tam opravdu není. Nehrajou, teďka do karet. Tomáš Jic prostě není schopný dostat před jezdce Mercedesu na té cílové rovince, jak moc má vysoká ta křídla. A mezi tím Tomáš jakoby rozkýnal 911. Tomáš Jic tam zkouší něco na Láďu Přiklána, ale nemůže najít tu správnou cestu. Mezi tím Alexander Bomský předjíždí Ondřeje Macka. Ale to je souboj o poslední bodovanou příčku, takže to nás úplně nezajímá. Přece jenom tady o ty pódiové umístění je to trochu zajímavější. Ale vidět, jak se Tomáš Jic trápí v té technické části, že nemůže prostě rychleji. V některých těch zatáčkách tam to jde dost vidět. Že má vyšší jmenování rychlost, ale Tomáš Jic jde na věc. A Tomáš Jic to zkouší tady. V tom třetím sektoru, a Láďa Přiklán, no ten si to uhlídal, no. To nebylo úplně chytré. Ale chtěl tam trochu vystrašit, podle mě, Láďu. Třeba taky k nějakému tomu warningu. Jak Tomáš Jic se podle mě blíží k další trojce, pokud se dobře dívám. No, je to možné. Tak co teď? Tomáš Jic jenom využívá slipstreamu, nepoužívá ERSko nic. A jde na to povnějšku. Láďa Přiklán brzdil později. Zkusí možná switchback, Tomáš Jic. A jde na ten switchback. A pozor, kontakt! Kontakt mezi nimi. Aby Tomáš Jic neměl teďka poškození předního křídla. A tohle využívá Daniel Dostálek, který je zpátky ve hře. A Tomáš Opatyka teď bude muset trochu zbrzdit. Aby udržel Láďu Přiklána v tom DRSku. Teďka není určitě Láďa řve zpomal ty no. Přesně tak. Bohužel tady nemáme přístup k vysílačkám, ale určitě by tam něco takového padlo. To by hrozně chtělo. Já bych to do příštího nechtěl vyřešit nějak. Ale bylo by to složitý na... Ale vyřešíme to nějak určitě. Tomáš Opatyka dostává 300 minut penalizací a to nám úplně mění vývoj. Tomáš uvidí něco do karet. Dnešního závodu. Tomáš Opatyka nesmí dostat další trojku. A v tenhle moment by... Tomáš Opatyka spadl až za Daniela Dostálka. No, to si teda zadělal na velké problémy, Tomáš Opatyka. Zbývá 7 kol do konce, tady pokud Daniel Dostálek nedostane žádnou trojku, tak je na tom velmi dobře. Tady si říkám, jestli Tomáš Opatyka teď bude dál krýt týmového kolegu, nebo pokusí ujet. Tady by bylo asi chytřejší pro týmový výsledek ujet. Jestli to teda bude schopný. Láďa Přiklendika možná zaujímá ty pozici, kde bude bránit jako lev. Aby Tomáš Opatyka získal co nejvíc času mezi tím Adam BMH. A pozor, Tomáš Jic!
To dostává. Vytlačuje. Láďu příklad na ztratí. Ten do toho jde velmi tvrdě. Tohle opět využívá Daniel Dostálek a Tomáš Dík to bere zvenku do té čtvrté zatáčky, velmi těsné mezi dvěma jezdci. Teďka tam trochu kontakt mezi nimi a Tomáš Dík roztočený. Ale chytal to, ale využívá toho Daniel Dostálek, který se dostává na čtvrté místo. Tomáš Dík pátý, ztratil teďka jednu pozici. Tak ale i hodně cený čas. To určitě, přece jen teďka může po 3 sekundy i u jezdců Haasu. Ale to byla, nevím, koho to byla chyba upřímně. Tam to bylo prostě hard racing, bych řekl, no. Tam to bylo tvrdé s obou dvou stran. Hard racing, no. Ale co teď, Tomáš Vrka tam opět zbrzdil a byla, jak říkala, měl to DRSko, ale uvidíme, jestli to pomůže vůči Danu Dostálkovi, který vypadá, že má lepší top speed, než měl Tomáš Dík. No, rozhodně, ten setup tam bude asi trošku lepší, ale pořád to nestačilo na Láďu Přiklana. On, já jsem chtěl říct, že bude využívat těch médiumek, ale ty už na to budou tak jako podobně, jako ty hardy. To už určitě. A Tomáš Dík už je zpátky za nima. Just a incident, no. Ale Tomáš Dík teď bude v nepříjemné situaci. No ty už si dostal kolo zpátky. Ale teď ještě, tam, víš co, on je stihl dojet, že tam je vidět, že tu rychlost má mnohem vyšší než oni. Ale teď se přesně zpátky dostat, budem ještě větší problém. No, něco jiného je dojet a předjet. No. Ale možná bych si na rozhovory pozval pro všechny, ať si tady vyříkají. A to nemám čas. Ať můžem slyšet live reakci. Takovou kulám v růmku před rozhovorama. Jakub Janovský podcast. Daniel Dostálek bude znova útočit na Láďu Přiklana, teďka už to vypadá víc nadějně, ale bere znova opět tu outside line, což není úplně ideální, Láďa Přiklana točí zpátky, ale vypadá to, že Daniel Dostálek je velmi blízko k tomu předjetí a teďka Láďa Přiklana ho vytlačil z trati a Daniel Dostálek kvůli tomu dostává 3-sekundovou penalizaci a tady si myslím, že dojde k odstranění toho boardingu. Tam dojde k odstranění i k penalizaci plně pro Láďu Přiklana. Teď jsem tam ho vy... Láďa Přiklana nemá žádnou penalizaci. No ale jako dodatečnou. Jo, no. To asi nebude na penclu, ale určitě odstranění toho warningu pro Daniela Dostálka. Teďka právě si musí dát pozor na to, aby nedostal další warning. Tak Láďa řekla, Daniel Dostálek tam byl vedle, že měl nárok na to místo. Vždyť no to rozhodně. Právě proto říkám, že by mu to mělo odstranit. Tak to by se mu odstranilo podle mě i tak, že když to bylo při tom souboji, že jo, jako to se většinou odstraňuje, že jo. Přece nechceme, aby se závodilo, ale... To nám opět trochu zamíchalo kartama. No a Daniel Dostálek zatím jede nejlepší výsledek Alpine tuto sezónu. Když to vezmeme takhle v porovnání s reálným životem. Říkal Daniel Dostálek celkem ztratil na Láďu Přiklana, už je to 6 desetin. A Tomáš Dík už je hodně blízko za ním. Ale tady si opět ukazuje ten jeho setup, že on tu rychlost má. Ale předjet se s tím prostě nedá. Mezi tím Jaromír Špaček jde na 8. místo před Jana Němčíka. Ale má 12 sekund penalizací, takže... No, to je... jiná liga. Ale pozor, Tomáš Dík se dostává! Vedle Daniela Dostálka! A Daniel Dostálek to stáhl. Tam to asi nechtěl riskovat. Daniel Dostálek teďka potom mě pojede opatrně, aby nedostal žádný warning. Protože on se může dostat celkem vysoko. Tak Daniel Dostálek v tenhle moment... Ještě může být vlastně teoreticky i druhý. Hodně teoreticky, ale jak říkám, podle mě
obětuje jeho týmového kolegu a půjde zkusit duet. Už má někdo červený fuel? Tady... Tomáš jíst má žlutej, nevím co to znamená. Jinak... když se tak dívám, tak nikdo. A pojďme zpátky dopředu, Tomáš jít. Tomáš jít, dostává před zpátky na Čiklana, dostává se na třetí místo. Tak Tomáš jít jde. Takže dobrý comeback. A teď má před sebou ještě Tomáša Opateku. Před ten, zbývají nám tři kola. Měl se do Tomáš jít, bude šetřit na to poslední kolo. Mě zajímá, co znamená ten žlutej fuel, když má. Vidím tam 0,21, že má. Já jsem si já jsem expert na palivo, no, takže já bych to měl asi vědět. Adam Řádek mezi tím nejrychlejší kolo, ale je 19, takže to asi k ničemu není. Ukradného Jakubu Janovskému. Teď je otázka, jestli to Tomáš jít vládne urvat. Teď využije v tomhle kole toho DRSka na přiblížení. A na následujícím kole by to mohl být útok. Pršek dneska nemá úplně vydařený závod, bohužel. No, no to vůbec ne. Desáté místo. A ještě k tomu 9 sekund penalizací, je to poslední kolo a půl do konce. Máš jít zatím třetí, ale uvidíme, jak to dopadne s těmi penalizacima. Posunul by se před něj Láďa Křiklan a možná i Daniel Dostálek, když se mu to odstraní, což si myslím, že se odstraní. Ale zatím to bereme jako, že Láďa Křiklan je třetí, ještě nebudeme úplně předbíhat. Je to tak. Počkej, mezi tím další trojka, 15 sekund penalizací, to je geniální. Ale to máš jít. Máš jít se hodně blízko a tady potřebuje při Tomáši Apatiku, on mi potom, vzhledem k tomu, že Tomáš Apatika má taky trojku, takže by vlastně, počkat, jak by to bylo? Tomáš jít by byl třetí. Jo, a Láďa Křiklan druhej. Teď nám chce mysnout určitě takticky na výjezd. No, a teďka to máš víc, najednou to top speed má. Vyždí mal zbytky RSka, co měl. Až a poslední kolo se dostává před Tomáše Hapatiku zpět, ale nebrání vůbec ten inside, ale vypadá to, že Tomáš Hapatika nemá sílu na to točit zpět. A Tomáš víc opravdu vyčerpal z té baterky všechno, co měl, protože už bliká jak vánoční stromeček. A pozor, Tomáš víc možná ujede ještě i Danielu Dostálkovi. Těch 3 sekund. No. Je to možné, když to zabere a když to má, že Patika nebude útočit, tak možná ano a tyko tam mám, došlo ke kontaktu v té pomalé herpině. Ale jsem zapomínal na to, že ta cílová čára je tady strašně daleko. No to máš pravdu. Tomáš, že Patika ještě může využít toho DRSka, ERSka, ale teďka Tomáš nic trochu poodjel. A teďka hodně zpomalil. A pozor, chyba! Tomáš nic, co došlo palivo! Tomáš nic nemá palivo! A že jsme se o tom bavili. Tak tohle je katastrofa pro Aston Martin. No spíš pro jeden, protože jeden už je v hovne teda, no. A Tomáš nic ještě dostává 10 sekund. Oh, teďka! Vojtěcha Živnáče úplně vyblokoval, nebo to Daniela bude... Prška. Jo, Daniela Prška. Ten vyletěl mimo tráť úplně. No tak Tomáš Dědic se může rozloučit s podivou příčkou a Jakub Janovský vyhrává velkou cenu Kataru, Tomáš Apatika třetí, Láďa Křiklan druhý a Daniel Dostálek s tou trojkou šestý, ale to se potom je odstraní, ale hási.
jsou na tom. Čtvrté, páté místo. Je skvěle, čtvrté, páté místo. No, to bylo zajímavé poslední kolo. A tam vzadu se nám ještě bojuje. Alexander Bomský dále pro ko. Tam oba Astony bez paliva. A jo, oba Astony. Tyjo, no to mi něco připomíná. Tak to... A ještě do ní narazil Adam Řádek, kde ten se tam dojížděl, ježiši Maria. Academy Liga ve tom nejlepším světle. A Adam Řádek taky bude možná bez paliva na konci. Tak vyšlo mu to nakonec asi. Tak tohle bylo ještě zajímavý. Tohle uvidíte jenom tady, no. No, možná i v mainlize u Jakoba Křížena, no, ale... Jaromír Špaček je zvedne možná tak v počtu získaných penalizací. Já jsem si říkal, jako, že to byl celkem silný brejček tam z té šikany. Já taky tátky. Jsem si říkal právě, co se stalo. Já jsem si říkal, tyjo, to je docela dirty takhle jako na DRSko. Pomalovat až takhle moc před na výjezd ze zatáčky, ale nakonec to nebylo breakček, ale to šlo palivo. No. To znamená, že velkou cenu vítězí Jakub Janovský, Ládě Křiklem druhý a top trojku uzavírá Tomáš Hopatika, takže pro Mercedes skvělý výsledek. Tak já napíšu na rozhovory. A kdo si myslí, že je driver of the day? Driver of the day? Podle mě to je buď Adam Penn nebo Doro Zaťko. To určitě. Ti mě hodně překvapili. I když jako v tom závodě nebyli skoro vůbec vidět, tak jako, že jsou i takhle hnedka za sebou, to opravdu gratulace před Haasy. Skvělý výsledek, podle mě nejvíc bodů, co by získali za jeden závod. Já napíšu na rozhovory. Já už jsem psal. OK, tak jdeme do růmky dolů. Jo. Tak. Jo, ty už se jsme zapal automaticky. Tak dneska jako u spodu času bychom mohli dát oba Mercedesy na jednou, ne? Nechce se mi tady zdržovat moc dlouho s rozhovorama. Vzhledem k tomu, že Jakub Janovský ještě asi oslabuje, tak jo. Bych se přesunul na třetího Tomáše Hopatiku. Ty jsi tam měl hodně jako dlouhou dobu souboje s Tomášem Dědicem. Občas to bylo i trochu s kontaktem, možná jednou, dvakrát asi. A nakonec to bylo třetí místo, možná kdyby si neměl tu trojku, tak by si byl vlastně druhý. Tak jak by si popsal svůj závod? No tak hele, já si myslím, že závod jako docela dobrý. Ten první stint takovej horší, ale ten druhý vyšel docela dobře, jako každopádně Dědic docela šílený. Jsem nečekal, že se bude takhle držet. Ale on si dal prý 55 paliva a došlo mu to v posledních zatáčkách. Já jsem si dal víc a dojel jsem to. Takže on by jinak byl asi třetí. No. Ale jinak za mě asi v pohodě závod. Jako. Tam právě málem brejčeknul, mám pocit, že to byl Láďa, který ho tam brejčeknul málem, kvůli tebe mu došlo palivo. Jo, a dostal k mě brejček, to je věc druhá. On chtěl DRSko a vybrzdil. Aha, no. To byl ten důvod, proč jsem Dostálkovi se možná ale ještě odečte ta penalizace za ten, protože Láďa ho tam trochu vytlačil z první zatáčky. No, takže tak, hodně dobrý závod pro oba dva z vás. Krištof, asi se můžeš přesunout na Láďu, ještě jednou gratulujeme ke třetímu místu. Díky vás. Tak, druhého tady mám Láďu Křiklána. Tak, gratulace k druhému místu. Dík. Nějak mi pověš tvůj závod. Ale ono možná skončíme ještě třetí zápatikou, protože ona se mu možná smaže ta pencle. A to s tím dostal ten týprý zatáčce, tak to bylo jenom mírný vytlačení vlně, takže ale to se mu asi smaže. Ale pochybuju, že bych za to měl z ta pencli, protože to bylo asi ještě docela jako, bylo to k hraně si myslím. Tak uvidíme, to samozřejmě my tady nerozhodujeme. Jo, každopádně Dědic ten měl insane pace,
s ním byly hodně dobrý fighty. No, on měl hrozně vysoký křídla, takže on se na vás doháněl jako během kola, ale potom na té rovince vás prostě nedokázal předjet, kvůli tomu, jak měl velký křídla, ten topský tam byl hodně poznat. No, každopádně byl insane, no. A pak jsme se omylem nějak ťukli špatně, že se asi roztočil. Jo, trochu, ale on to pochytal, no, ale ztratil pozici vůči dostálkovi a potom to comebacknul zpátky, no a potom mu došlo patovi. Já nevím, jestli to bylo, jestli koho to byla chyba, pro mě to prostě... To byl hard racing, no. Prostě unlucky, no, pro mě. No, to bylo úplně přímo na streamu, krásně vidět. A jo. No a na zbytek se asi podívám zás domů, no, protože... Byl to fakt docela insane, dobrý závod, si myslím. Jo, tak jako... Druhý, třetí místo, jeden z nejlepších podle mě výsledků, co se týče týmu celkově. To jo. Jako na streamu jste byli většinu času jenom vy, no. Z začátku tam byl jako Sebastian, který tak moc toužil, kroužil, až našel to ochranný bod v boxech, ale pak jsme přešli na vás, no. Tak. Dobré, no, to je vás všechno ode mě. Tak gratulujem. Přesuneme se na Jakuba Janovského, vítěze dnešního závodu. Dobrý večer. Tak ahoj Kubo, vzhledem k tomu, že jsi vlastně vůbec nebyl na streamu, protože jsi prostě odjel, tak jak bys nám popsal svůj závod? Ahoj, zdravím vás všechny. Asi tak, že na Katar jsem se těšil už hodně dlouho. Jezdí se mi tam dobře, mám tu trať rád, takže jsem si tam věřil. Asi tak všechno, no. Já ale myslím, jako... že... No, něco bych ti vytknul. Ano. Nebyl jsi zas tak rychlej, protože jsi zajel v kvalifikaci skoro úplně stejný kolo jako já v main. Takže... No vidíš to, a ty jsi byl? Osmej. No ty vole. To je celkem jako... Ještě bych zlepšit. Jako na to, jak jsi v minulých závodech někdy byl jako rychlejší než Paul, tak zrovna... Tady ti musím si zlepšit. Paul byla 19.8 v mainu. Jo, tak to je masakr, tak to vůbec. no, tak první dvě kola, myslím, že to bylo nebo tři, tam se mě držel, myslím, že Tomáš Apatika a do té vteřiny nějak, já jsem tam hodně pušoval baterku, abych se dostal na tu vteřinu. A pak jsem si všiml, že tam v posledním sektoru, myslím, že udělal možná nějakou chybku, nebo najednou to tam naskočilo asi na 70, na 8 nebo na kolik, na tu vteřinu a pak už jsem si to jenom hlídal, oni tam ještě začali bojovat, takže tak. K tobě asi nic víc dneska nemáme. Prostě už to není vtipný, přestaň jezdit. Jo, já bych chtěl ještě poděkovat fanouškům v chatu. Hodin, nemáš málo. Nemáš podle mě žádný. Mám tam. Dneska jsem měl fanbase. Dneska tam byla fanbase, jako měl tam dost. Já tím, já to někdo fandí, ty jsi jak takový druhý. Neříkej to jméno radši, prosím tě. Říkej to. Ty jsi vlastně nebyl ten fanda, takže to je vlastně ještě další mínus. Počkat, já mám jednu věc, otázku, jo? Já jsem neviděl minulý závod, můžeš mi tak jako rychle popsat, co se stalo minule? Že jsi dělal tak dole, víš, jako? Já i dole. Nevyšla mi úplně strategie, pak ještě to, safety car nám to jakoby pokazil, my jsme jeli s Danem Prškem stejnou strategii. A vyjeli jsme za velkým vláčkem právě po pitech. Jo, takhle. Na dobré, to... A pak padla safety car. Dobré, tak asi děkujem, gratulujem k další výhře, dneska s celkem rekordním náskokem bych řekl. Děkuji. A máme tady ještě jednoho hosta, který se tam jako tak becpal, chtěl nám něco zajímavého říct, tak má slovo. Už nemám zrovna co říct, já bych řekl, že jsem píčo, opět asi jste viděli, co se mi stalo na startu. Nespěknul jsem prostě tlačítko hold a pak první závod jako bez safety caru, to jsem absolutně nečekal zrovna tady. Tady jsem čekal, že když ta jednička byla taková, jaká byla, že to bylo ulítat auta do zdí, ale vůbec. Ty jsi na tom startu vzal to rychlost, já jsem rychlost až moc oslova, ne? No právě, no, trošku mi to ujelo, no. Mám moc kluzký tlačítko, asi to budu muset rozebrat. Ježiš, tak to je nejlepší výmluva, kterou jsem kdy slyšel. Že ono je vyleštěný už, víš? Každopádně, nevím, bylo to takový, nedokázal jsem se, pace jsem měl insane dle mě, ale lidi kolem mě jezdili jak bez nůh někteří. Jeden borec, Macek třeba, tak ten, když byl přede mnou, tak mě brzdil od první zatáčky, když byl za mnou, tak mě tlačil a takový. A Ivánek to samé v podstatě, ale jinak jako v pohodě závod, koda toho startu, no. Dobré, tak děkujeme a ještě tady máme jednu takovou hvězdu dneska, to jsme určili jako jezdce dne, tak máme tady Anama Bema. Čau. Tak, prosím tě, kde se vzala ta rychlost hásu?
To je Kondlerův setup. Jo, aha. Já se divím, že jste dojeli tak vysoko teda. No. Dneska byl insane pace, jakoby. Vůbec jsem nečekal, jako, že budem tak vysoko. To mi taky ne, to nikdo. To jako, to bylo úplně nečekaný. A na to, že i začko se ti dokázal držet, tak to... No, spíš já jsem se držel jeho, no. Na těch rovinkách. On má vždycky takový jako záblesky, ten začko, a občas to je takový, no. Občas říct, prostě všem. Bolí zajímavé strategie. No. Třeba metka, když je Typhoon. No, ale tak, podle mě tě jsem tak poprvé v životě, takhle. Takže gratulujeme. Díky, díky. Ne, jako, tak, víš co, jako občas na briefingu nebo takhle, ale jinak... Podle mě ne, takže tak já nemluvím moc, no. Já jsem takový uzavřený introvert. Tak gratulujeme teda k... Tam, kde jsi dojel, čtvrtému místu a jestli ne. Páté, ne? Nebo šesté, páté. Ne, Páté. Díky, páté. Moc. Je tak páté. No víš. Já už se nepamatuju. Jak kdo dojel. Tak my bychom to tady asi ukončili, gratulujeme všem. Co jsme si tady pozvali až na Vomskýho, to byla katastrofa. No a děkujeme vám, že jste sledovali dnešní závod v Kataru a uvidíme se, nevím kdy. Uvidíme se, počkat, já to rychle najdu. Kalendář Akademii je zbytek 26. 26. za dva týdny. Ano. Tak my se na vás s Krištofem těšíme, možná ještě vymyslíme ten finální stream z bazénku. A mějte hezké dva týdny, doufám, že Janovský nebude trénovat.